A ještě jednou, dámy a pánové, vítám vás u neočekávaného sobotního streamu. Ještě si říkám, musím si ten mikrofon aktivovat, aby mě lidi slyšeli. A teď si tak mluvím a říkám si, hernice, ono to se nějak nejede. A pak kouknu, že ho mám zase deaktivovaný. No nic, dámy a pánové, dneska, jak víte, já normálně soboty nevysílám, ale dneska nemám co dělat, protože jak jste včera slyšeli podle kamaráda streama, normálně hrajeme ty War Thundry, tak dneska prostě hrát nebudeme, takže jsem si řekl, využiju toho za streamu, tady dohrajeme třeba toho Wolfensteina právě, který máme rozehraný, jo, aby se mohli hrát další nějakou jinou hru. A tak jsem tady. Takže se do toho pustíme, ještě jednou vás zdravím lidičky a jdeme na to. Jinak mimochodem, jestli se ptali, já se strašně omlouvám, že ty streamy, nebo respektive ty videa ze těch streamů chodí na ty YouTube tak pozdě, nebo respektive pozdě. Ono to chodí, takže já to video nejprve musím stáhnout, pak ho musím sestříhat, pak ho musím nahrát a blablabla, a prostě nějakou to trvá, takže třeba video zpátka přijde na YouTube až v pondělí, takže samozřejmě to není tak, že slyšíte v tom videu, vítejte na pátečním streamu, tak to není tak, že bych sem zrovna teďka jako že bych to natáčel v pondělí a spletl jsem si dny, ale prostě zkrátka, takže je to nějaký zpoždění, než se to na ten YouTube dostane. Ještě jednou vás zdravím, ještě jednou ahoj. Dám si tady pivo. Dneska budeme pařit, dneska si nic už dělat nebudu, než jenom hrát. Pívečko pijem a vesele žijem. Desítku, dvanáctku do sebe lijem. Oh. Takovouhle krásnou pěnu mi to udělalo, dámy a pánové, to se musí nechat. To si dám, na vaše zdraví, na tebe, Markusy, na tebe, Aliku. Čedrám. Víte co, já normálně pivo nepiju, ale... Teda jako piju, ale... to je složitý, jsem se do toho zamotal. Piju, ale u toho streamu se mi to docela hodí, protože mi to dává tak nějak jako... Ten správný šmrc, potom se rozkecám víc a... Ne, že bych si měl problémy teda, ale... Je to větší zábava. Tak, co my tu máme dělat? Jo, jdem vlastně na mol. Ejo, počkej, já už vím, co mu musím, já. Jestli jste koukali na, vlastně ten stream, jste možná na streamu, tady to ještě to video je, ale nevím, je pojmenovaný jako Adolf. Že zkrátka tenhle ten týpek, což je náš pilot. Ale blbec, vole, přišel nějak o svoji ruku a nevím vůbec jak a já musím právě tu ruku najít. Což je taky zábava, bude zábava podle mě. Takže. Proč musíš pořád někde ztrácet ruku? Growing up in New Orleans, darling, is to be welcome to the most beautiful place in the world. Cool. Hey, I got some intel for you, man. Now listen to this, B. We managed to intercept a transmission detailing all of the construction material they shipped over to Planet Venus. Get this. On the list is a fully functional battle walker. They gotta be using it for painting ceilings or some shit. I mean, who the fuck knows? Anyway, you should check out the brief on the war map. Good luck out there, B. Okay, you keep okay, Max. Come. You and me, play some footy. Big fuss. Bonjour. Max, no sad face today. Come. Let's play. Big fuss. Do you not think I see it? You take the easy way out? Do you not think I've been there too? To see my friends murdered in front of me. My family. My children. And how easy would it be to give in and crawl into the dark hole in my mind and stay there till life means nothing? Do you have any idea what I've had to do to keep myself from breaking? To pull myself up? To block the pictures out.
when I see you sad like this, I can't stand it. No, because super. It reminds me of them. Because the pictures come back and makes me sad, and I can't go in that. Já teď chápu, já teďka musím najít tu ruku. Hey, Terra Billy. I might have some information for you. Tak jo, povídej. Hey, Fair Shack. So, I'm looking for Fergus's arm. You seen that thing? You know, I did see Fergus late last night. See that lass over there? Christ, man, don't look. Yeah, I was meaning to give her this rose, and I wanted to say something romantic, you know, romantic, right? Oh, on occasion. Right. Nothing sleazy. She's a good lass, and I want her to know I'm an honorable man. So, how's this? Maria, ever since I saw you, I've been wanting to do this. And then I handed the rose and I say, this rose is a symbol of my good intention. I hope you'll consider going out with me. If it's honest and from the heart, it's all that matters. Yeah, I'm nervous. I don't want to fuck this up. Let me play something to set the mood. Maria, ever since I saw you, I've been wanting to do this. Seen a man that angry. Thanks. Takže musím do hangáru, jo. Tohle je záchod. A jo, ale já jsem zapomněl, jak se to hangár vleze, to je právě to ono. Captain, let me lay something down for you. No dobře, povídej. You know that Nazi bunker in Manhattan? Pigs use it as the base of operations. Well, we intercepted a transmission detailing all of the combat equipment they got stashed up in there. Get this. On the list is a fully operational constrictor harness. You should check out the brief on the wall map, man. For real. Hmm. Sovětský svaz. Zajímavý baba jako. Sajus. Podle Ameriky, OK. Bonjour, Shane. Any luck with your search? Nothing to contribute, I'm afraid. Now he's overdone it for sure. No, já vím, ale hlavně potřebuji, kde je ta kantýna. Teda, kde je... Alright, Fergus was last seen heading for the hangar fuel depot. Maybe he left his arm there. Dobře, hangár. To je snad na druhé straně, ne? Jo, to je snad na druhé straně takticky. Ne? Tady není kurně, jak se tam leze? Já vím, že jsem šel někudy. Já jsem nejhorší na tom, že já jsem zapomněl, jak se do toho hangáru chodí. To je to nejsmutnější na tom, že já to fakt nevím. I haven't seen Herr Fergus's arm, Herr Bleskovich. I've been up all night decrypting the Odin codes. Maybe you should ask the new Fräulein, Professor, whatever they call her. Heidrich Miller. Potomci 3, významné úspěchy.
Jeden anžel. Nebo angel. Je znamenání spěchy skupinové, vedoucí berlínské oddělení. Česká velitelka legie německých dívek. No, ředitelka nocných prací, tyjo, tady toho má hodně. Dobře, ona, no, to bude zajímavý, tato tabulka. To bychom si někdy mohli ještě přečíst. Ale já nejprve musím zjistit, jak se leze do toho dementního hangáru. To se leze asi tady trýma, ale... Počkejte. A jsem nahoře, paráda. Elektrická pošta, paráda, to si vezmeme. Co tu ještě najdeme? Nějaký bordel? Co je tohle? No, to nechci, to jsou zase nějaký hry. Ne, to vidíte pryč, to bychom tady byli dlouho. Asi bychom se někam příběhu skoro nedostali. A já musím přijít na to, jak se doprčit, co tam se tady. Ačkej, on se naštval a šel. A tady naštval se a šel sem, že jo. Ale, konečně se našel hangár, paráda. Jsem ale genius. OK, Arm. Where are you hiding? Ruko, ruko, ruko. A já můžu jí zabít, škoda. Dash of nic není. Ale talíř. Můj talíř. Very nice. Kudy já? Kudy ten chlatípek šel? Asi tak. Je v hangáru. Šel do hangáru, že jo? To už víme. You looking for Fergus Arm? I heard he had some call with that beautiful French madame. Ale je mě nezajímá. Řitě, tak kudy. No konečně mi to pustilo dál. Not seen the arm of Fergus, brother. I was too busy training him. To, co mu tam dávají chudákovi? Už poštěvák. Are you trying to fucking kill me? And there you go. Old Horton's patented hangover blaster always delivers. Boom. What are you lot loitering around for, huh? Haven't we got a mission briefing to attend? The party's over.
třeba náhodou. My brothers and sisters, check this out. In less than 6 hours, Frau Engel is going to make a scheduled appearance on the Jimmy Carver Show, live from Hollywood, California. Now, while that bitch is getting her ass kissed on national television, we're going to infiltrate the Ausmercer, disable the Odin defense system, and hijack her ship. And then we find that bitch, and we take her out. What you got? I decrypted the Odin codes Herr Bleskovich brought back from Venus. Turns out it's just one simple word. Valhalla. Type in Valhalla in any of the Odin terminals and you will have permission to shut down the automated defense systems. Well, all right. Now fuck off, Nazi. Like I was saying, we are going to find that bitch and we are going to take her Chris! Out. What? Dobře, voda. To label me as something I am not, as someone less than yourself, as someone less than human. Say it! Say I'm not a Nazi! Oh, right. Okay, I get it. You're not a Nazi. Don't say that. And you. I'm in love with you. Don't you understand that, you dumb idiot? It hurts that you are so stupid you don't love me back. But I will dry the tears from my eyes. Get over it and move on. Because I don't need you to be happy. I will just be mentally using your body from time to time for my own personal pleasure. And there's nothing you can do about that, Sigrun. But I'm leaving, okay? No, wait. Don't be silly. Oh, you coming with us? Dobře, tak už je jedna z nás, tak to mám radost z ní. Ono všechno je k něčemu dobrý, jako. All right, Sig. You're the expert here. Lay it out for us. We have to approach fast and low. That will buy us time before we are detected by Odin's radar. Once we are directly below the Ausmerzer, we must ascend rapidly and vertically. This will give us the greatest chance of surviving Odin's opening salvo. If we are lucky, we make it back out before Odin has a missile lock on us. To byla klasička, ne? Neutronik. A co já? Hold on, William. Nastavit zbraně, abych... Sigrun, we're in. There are three different Odin control centers on the Ausmerzer. Two of them controlling the automated defense system. The Hugin control center for the port defenses, the Munin control center for the starboard defenses. Finally, there's the Odin main control center for the ship itself.
There's a terminal concealed in the floor in the center of the room, which will open the door leading to the Hugen control center. Found it. The other parts of the ship are harder to access from your location. Bring up the ship's genetics in the terminal and see if there's a way to reach them, Anya. William, find a Hugen control center and shut down the port defense system. I'll stay here and try to figure out. I know. Was das noch nicht ganz weit? Was ist auch von ihm? Das tut mir. Oh mein Gott, da mir da jetzt die Lekatschke. Typické fašisto nakupu vás na jisto. To se moc nerýmuje, co? Já jsem se chtěl račku vidět sebou. Ty vole. Ta škvíra, hochu, tady ta škvíra. Jo, to si zjeme děláš řít, takže já tady počkej, jak dlouho. 20 minut běhám, ty vole, do kolečka, nemůžu nic najít, takže si hodím checkpoint, protože jsem myslel, že se mi to buglo a ono tady je prostě takováhle zapadlá cesta, to prostě nepobereš. Všechno v pořádku, tam vidíš granát, ale se ptá, jestli je všechno v pořádku. Takže tohle to bude spíš taková jako méně akční pasáž.
Já víc přemýšlející, hledající cestičky. Takže nějaká díra, jiná. Jináčí díra, to musí být. Nějaká jináčí díra, něco někdo přelížil, zase nějaká chujovina. Špatně se koukáme úplně všichni. Zkouším, takže... Tady to nebylo určitě někde. Aha. Nevím, jestli mě vidějí z kastel nebo ne. Já bych řekl, že spíš mě nevidějí. Se sbíráme to, co tady se má sezbírat. Kód Enigmy, parádička. Armor máme plnej. Tak jo. William, the port defense systems are offline. Get back here as soon as possible. I think I found a way to reach our other objectives. No tak jo, no. To asi bude. Zdravím, destruktore, zdravím. Ale vezmeme straně tuhle tu babovku. Oh my god, on byl pode mnou, aha. Ani nevím, já to neviděl prostě. No povídej, ptej se destruktora.
jako já to používám skoro jak tyhle takový flak, by se prostě chtělo říct tohle, to je zbraň úplně šíleně brutální. A teda úplně hrozný reptil. Tohle to už to mám, to už je teda hodně vylepšená, takže... To už to něčem jiným. Počkejte, Markusy, já s destruktorem vydrž mi chviličku, já si jako odpovím, jo, co potřebuji, nevím kde. Tak nějak jako... jinak se... Jo, v pohodě distanční výuka, já si úplně pěkně naprat, tak, nebo počkej, no vlastně to už teď ne, to už máte normální výuku, takže tam už to může být třeba, co se aspoň víc naučíš, no, na druhou stranu. Teda ne, že bys to potřeboval, ale... Pohodě, ale 4 dead nemám. Ale třeba si ho pořídím, že jo. Až... Teda... To nějak dostanem. Všem se dohráme. Věčko, no tak to si ho pořídím. Díky za tip. Já se to kouknu hned, jak dohraju, tak kouknu na Steam. Mohl bych ho koupit, třeba časem budem hrát. Aha. William, I need some help here. Hurry, please. Tam někdo je, tak už tam není. Odkazy mi sem nejdou. Jestli to sem posíláš odkaz, tak... William, I'm in here! William, jump into the transport pod, there on the other side. I've reprogrammed these to take us to the upper parts of the ship. We can reach the other Odin control centers from up there. Chápu, tak mi otevři hlavně. Hold on. Jo, můžeme si pak zahrát jako časem, není problém, není problém. I love you, William. Říkám, fakt není problém. Ty krona jsou hajzlega, vypaluje mě. Ty jsi tamhle, jo. Well,
William, there's another shaft on the other side. You should be able to reach the Munin control center from there. I need you to go there and shut down the starboard defense system. I'll keep making my way to the Odin main control center. Já jsem levej lidi. Je to, že nemohlo bolet. Jo, určitě si můžeme dnes to pak zahrát, až to budu mít. Není problém, jako se mnou mluvím nějakýkoliv, že já hrát se mnou. To už se nám tady říkal předtím. Tak tohle to byl špatný nápad, tam byly dva, takže dva už jsou celkem problém, no. I need you to go there and shut down the starboard defense system. I'll keep making my way to the Odin main control center. Tady ještě bude, tady jenom bych si připravil, když tak. Tady myslím, že se taky mysle. Tam cenzura nějaká. Já se pak zeptám moderátora, proč to máš zprávy. Ale jako mě to tím nesmaže zprávy, mě se jako ty zprávy zobrazí, jenomže to by se to jako ostatním se to jako neukáže, když to jako by komp vyhodnotí, jako že to je třeba spam nebo že to je vulgární, tak on to okamžitě ten automatický bod vlastně dostaví. Ale chápu, že to můžeš dát. Já se fakt na to zeptám, já jsem ho nenastavoval, takže úplně nevím, mám představu, jak to přesně funguje. A jízla jeden. Kolik jich tady ještě bude? William, I'm closing in on the Odin main control center. Let's meet there once you've disabled the starboard defense system. Ale mně se to neukazuje některé věci, ale ukazuje se to vlastně antispamu, vlastně takový mezidírce. A píše mi to tady, chcete povolit zprávu, krát, že když hraju, tak nemám čas jakoby přímo, potřeba mít dvě myši, kontrolovat zvlášť chat, takže o to vlastně jsou moderátoři v mladších streamech, a ty by to měli dělat, že jo. Takže můj moderátor, toho jste tady viděli možná tak na svatýho Bimby. Správný čas, tak bude i jiný moderátor možná. A zatím na ten náš chat zatím zvládám.
Ještě nás tu není tolik, aby tady ten moderátor musel, možná musel chodit. Ale jestli taky bude pokračovat i příště. Tak jako já, ten blaskovač. Lutní Hans ožije v novém dobrodružství. Nový dobrodružství kniha. Říkám už. Ok, Lutní Hans, jo. A to kolo, tohle to mi jde, ale pak půjdu na Call of Duty a tam budu umírat. William, now that the starboard defense system is shut down, you can go back out to the troop deployment hall and climb up the robotic deployment arm. I'm outside the Odin main control center. Lots of activity in this place. Get here as fast as you can. Oh my God, to už tady ještě. Oh my God, co jste se nám posrali, ne? Ještě nikdo nevrnul, co? Need to find my way up topside. Cože to říkala, že mám udělat tak? Já jsem načetl, co ona mi říkala, že mám udělat, takže... Jo. Aha, už to šápu. Jdeme někam sem. Než plát nahoru. Tam zase na mě bude čekat. Tentokrát nějaká Lady Frau. Mě lépe.
Aj, čo. Aha, to je... To je tvoje za kanonádu, tohleto. Must be the old main control center. I'm on my way, Anya. Já ti člověče nevím, já když skočím dolů, tak mi to asi nic víc zabije. Já se tady několik rudy. Oh my god, co to tam je za týpka? To je Radek. Radeček. Má tuze krásný zadeček. Tak kudy můžeme jít dál? Něco mi říká, že tady těch typů už bude jenom víc a víc teďka. Dick, no. Hele, já možná, kdybyste napsal to dík místo dick, tak by ti to nezastavilo, tu zprávu. Co seš zač? Plechová huba. Tady zlá jeden. Oh my god, tady je. Hodně, hodně jich tam je. Hodně jich tam je. A to se napijeme, aby jsme dali líp.
chci přejít ze schodu. Oh my god, ty vole, cože, kde to kurva jsem? Dobře, viděli jste ten bug? Tohle to nepoberete. Oh my god, tak pojď sem ty. S červenýma očima. Jak si to budem střílel ty šuliny? Čeko zastane, jo. To je nepřestat se naklánět. A čekám, jestli to bude být ten obr. Vidíme, taky to nikdo. Ajajaj. Tady to začíná být docela divný. Odkud? Teďka nás se vůbec nevím, odkud oni po mě kosej. A máš to i s úrokem, hajzle. Jsem to nějaká neumočila, to je divné. Hezký trup. Pěkné dělo. Dám dělovou ránu. Bum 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 bum. Tady že přijde, že?
Tak, level číslo 2. No kolik těch levelů to bude? To je od nich milý, že mají zásobu na moje náboje všude. Ty krása. No co se bojím, co si budeš vylezat. No, no. Vždycky, když si říkám, že je to moc jednoduchý, tak umře. Když to řeknu. Umři, jaj zlé. Umři! Jsem řek. Pryč. Pryč, dokud to jde. Umři, hajzle. Pičo! Vždy jsem takhle pasu nadával. Ale to už je hodně dlouho, když mi něco takhle vytočí, abych se taky nadával. Ale tohle to je prostě už hard, věc, když umřeš. Můžete mi to počítat, teďka jsem pětkrát umřel na jedný pasáži, takže člověk se trochu jako rozdivočí, když už jako musím brát do rukou dvě brokovnice, abych se ubránil. Záleží, kam mi to. Ne! Ne, ono by zase, ne, jsi od začátku, no píp.
tam hrozně moc prostě všude, že jo. Jasně, že se bojím, ne, že jo. Hlavně tyhle ty prostě jako... Za tím čím střílem to je taková... Malá atomo... Neřekl bych atomovka, to je jedna z neúčinnějších zbraní, co můžeš v té hře mít, jo. A... Bože, co mě zabilo teďka? Co mě zabilo? Do! Zkusím to ještě jedno, pak tu hru vypnu a zároveň něco jiného. No víc, už mám vymlácený tlačítka, asi budu muset koupit novou myš, protože jak tady mačkám ty tlačítka, tak mi to prostě nechce střílet. Always. Kurva, čím to po mě střílí, ty vole?
Aha, takže oni jsou tam dva. To dává smysl. Ale nevím, jestli to dneska dám vůbec. Budu se snažit, ale... Jako... Jde tam hodně. A hlavně jsou jako dost silní. Oh my god, já tu nebyl, to byl ten druhej piklovatej. Jeden by mohl být dole, vždycky. Pojďme. Teoreticky, ale říkám. Prakticky nevím. To jde na dole, dobrý. Musím chodit a mít hodně pozice, no. Mám chodit tady. Pryč. Oh my god, to bylo vaš klub. Oh. Ty vole, tady člověk vystříží do mě v této týře. Jo. Jo! Salute! Tak, tady dostanete ode mě gratis jeden. Doufám, že teďka na mě nevafne ještě něco jiného. Pač to už bych se fakt šel poběsit. Konečně, ano. Konečně jsem to udělal. To je na milion tátý pokus, jo. Mimochodem, ale pojďte si však na ten stream, co byl z minula, tam je Áďa. Udělali ho celkem hezky, realisticky. Jako skladatického dědečka. Běžím, zakopnu a ležím. Jenom mě znervozňuje, že tu nemám žádný checkpoint. A česká letička tu není, sakra. Prozkoumat. Polnice od AHA. Aha. Adolf Hitler, aha. Jsem na vás hrdý, von Anget, jeho dopadení bylo pro říši velice důležité. A pro mě také, pamatujete, jak jste ho dopadla? Von Angel, v mém životě už se udalo tolik věcí, že těžké si všechno pamatovat. Vzpomínám si na jedno horské údolí. V Bavorsku nebe bylo zbarvené do ruda plnoucím úsvitem, začínající pršet kapky narážely jako kulky do země. A jo. Pracuju na filmu Frau Angel, je to o tom, jak jsem sám dopadl po strach Billyho a zabil ho holýma rukama. Pošlu vám scénář, váš aha. No já bych to udělal dřív, ty bys to udělal dřív, jo? Tak můžeš si to zkusit, viď? Stačí si to stáhnout.
nebo koupit. A můžeš, uvidíš hned, jestli to zvládneš dřív. Watch out! Jo, panáčičky, to chceš. Jamku, vem si, vem si. Eminence. Dobře. Dobře. Těhulka si to dává dobře jako. Tak a teď si to s tebou rozdám, jsem se rád zkrve. Samozřejmě, že jsme připraveni. Já už myslím, že jsme měli odstartovali jako. Počkej, půjdem do věc. Say what's on everybody's mind. Take us through the moment you executed Terror Billy. What was that like for you? It must have been so. This needs to happen up close. What do you mean? For you, Caroline. I remember. As I was swinging my saber, I thought to myself, we are safe now. Terror Billy was a terrible threat to everyone's safety. A demon, disguised as a man. But I have proven that even a demon will fall before the righteous hammer of the right. Fact? Yes, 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 uh-huh, yep. What the hell? You're dead! Jesus, what I the suck again! Fuck you, stop it! Oh. I killed you! No, to si jenom myslíš. Thank you.
To nečekali hošíci. Stuff in your face. Full of bright words. Don't you sit in front of your Nazi television boxes? Just laughing. Laughing all the lies they've been feeding you. Laughing till you're choking. Well, it ends tonight. Tonight, my brothers and sisters of the United States of America, tonight, we the free people of the resistance ask you to become one of us. There's a lie. There's a lie. There's a threatening, there's a torturing, there's a killing. They beat you in submission. They beat you. They made your very thoughts to cry. If tonight you gather. Speak freely from your heart. Yes. I'll use one of us. Right on. And if tonight we see you on the streets with a knife or a brick or just your clenched fist fighting the powers that be, then you are one of us. And if tonight you look down upon your hands, to nevím, jestli to je ending. As uvidíme. In the blood of our oppressors than you. He's one of us. If tonight you hold your babies in your arms, this way they'll grow up to be free people. Then you are one of us. Did you forget? Like I said, about ending. They brought this war to our shores. Yes, sister. And then they beat us. They murdered us. They executed us. But guess what? Tonight, they also find out that they fucked with the wrong country. My brothers and sisters of the United States of America. When we stand together, ain't nothing and no one can take our country from us. Tonight, they burn. Tonight, you are one of us. Yes. Tak jo, dámy a pánové, dohráli jsme to dneska. New Colossus je za náma a myslím, že ten ending byl suprovej, jako já si myslím, že jsem si to užil, když jsem teda umírně nadával na tom konci, ale myslím, že to má fakt pěkný příběh, hluboký. Ta hra mě celku bavila, takže já bych klidně těch 8 z 10 bych jí dal klidně, moje vlastní hodnocení jakoby. Mohlo by mít trochu hlubší příběh, o Wolfenstein na to tolik nehraje roli. Ale stejně, užil jsem si to ty. Zápletek tam bylo dost a myslím, že Turci si s tím hodně vyhráli a mě se osobně dost líbilo, takže super, doporučuji vám, zahrát si to. Musím říct, že mě to třeba baví, jako bavila ta hra víc, než třeba teďka to nový Call of Duty, co teďka hraju. Ale to je, myslím, každý má uváženou. Jo, skvělá hudba k tomu jako, asi si ji necháme chvilku hrát, co vy na to? Ano, přesně tak, jelikož je to tak dobrá hudba, tak si to zaslouží si to nechat chvilku hrát, tak ukonce dokonce i na to intro. Že tady i tvůrci si vyhráli v tom intro, je to krásně vidět. Že vlastně to není jenom čistě titulky, který běží na pozadí, ale i tam něco možná děje. Podíváme se, jestli třeba nebude jako to bývá u těch her, že na konci je nějaký ještě příběh. Když nevím. Fergus skončí. Co ti uděláme? Vlastínek, jasně. Vlastně mi smíš nepožádali o ruku, že jo?
strong and weak at the same time. Will you marry me? Will you? Tak jo, no. Vlastně v soutěži jenom tak, když to nakous, tak soutěžíme to vánoční soutěž o ty hry. A jedna z těch her je Wolfensteinův Order, což je vlastně jakoby hra, tohle už je New Colossus, New Order je díl předtím, jakoby tohle je datadisk v původní hře, ale ano, v podstatě dostaneš tu hru a pak ty dostaneš ten datadisk. Nebo pak si tomu koupíš třeba v úvozovka tenhle. Ten datadisk je, se dá hrát samostatně, takže nemusíš mít ani tu hru, ale je dobrý si tu hru předtím zahrát a vysvět, jaký je příběh. Tohle to je spíš taky završení už toho příběhu. Já myslím, že ona řekla, oh, William. A to bylo všechno, ale myslím, že asi když všichni víme, co mu řekne, že jo. Tak jo, no, já myslím, že... Dobrá hudba. Teď je dobrá hudba. A ještě by tam byly by ty roztřískaný ty mozky a je to úplně dokonalý k tomu. Jako jo, no tak, tak víš, co bylo by divný, kdyby k Wolfensteinu byly dechovky třeba, viď? Už na to nemám vlasy, bohužel, abych jako... Ty jsou ostřený. Ano, ano, přesně tak. Takový lehký remixíček to je, no. Takový trochu hard. Jo, prostě tady je ale krásně u této hry je krásně vidět, že si prostě tvůrci vyhrál i s těma drobnostma. Což mimochodem prostě se vám bude líbit i v právě té hře, o kterou hrajeme ve vánoční soutěži, že vlastně půjdete třeba do muzea a budete si moc číst o věcech z muzea, což je úplně super. A tady se to mohlo vidět v té hře, jako mě se to nechtělo číst ty pohlednice. Ale sbíráte tam různý pohlednice a informace a máte tam vedlejších spoustu věcí, které jako můžete dělat, takže... Tvůrci si tady fakt vyhráli, no. Tak jo, dámy a pánové, já myslím, že... Není co dodat, hru jsme ukončili. Na YouTube se objeví ten poslední díl zhruba... Zítra nejdřív, ale spíš tak až pondělí. Já bych to pro tentokrát ukončil, dám si na chvilku pouzičku a za 15 minut sem přijdu a můžem si zahrát něco dalšího. Co mi na to? Ano, je to správně, souhlasím, dobrý konec. Tak jo, za 15 minut se tady ohlásím znova, mějte se krásně a buďte tu.